Vítám vás, milí přátelé, u mého dalšího videa a v tom dnešním videu bych se ráda věnovala veledůležité astrologické události a tou je vstup planety Pluto do znamení vodnáře. Budu popisovat, co to znamená pro lidstvo obecně, ne co to znamená pro vás jako pro jednotlivce nebo pro jednotlivé státy. Tam jsou vždycky samozřejmě odlišnosti. Ještě než se podíváme na to, co znamená přímo Pluto ve vodnáři, tak si pojďme připomenout, co to je za energii, co se skrývá v Plutu nebo kolem Pluta, v této archetypální energii. Pluto bylo objeveno v roce 1930, do té doby se o něm nevědělo, tudíž staří astrologové s ním vůbec nepracovali. Co se týká mytologie, tak Pluto je spojováno s pánem podsvětí, je to to samé jako Hades, akorát, že Pluto je v té římské mytologii, Hades je v té řecké mytologii. A kolem toho roku 1930 se děly ve světě různé posuny, které byly ty nejvýznamnější, které nejlépe vystihují tu energii planety Pluto. Objev atomové energie, kvantová fyzika, nástup fašismu, nacismu, začátky práce s hlubinou psychologií, jaderná bomba. Člověk vlastně skonstruoval jadernou bombu, což byl velký převrat pro lidstvo jako takový, protože vlastně byla nám dána do rukou zbraň, kterou jsme schopni zlikvidovat celou planetu, což do té doby nebylo. Další událostí byla například prohibice v USA. V tom individuálním horoskopu Saturn označuje náš individuální stín. A protože ty planety za Plutem, ty transpersonální, jsou spíše spojeny s kolektivem, tak Pluto je spojováno právě s tím kolektivním stínem. Ne s individuálním, ale s kolektivním. Pluto, zákon narození, smrti, rozkladu, znovu zrození. Liz Greenová spojovala Pluto s bohyní Moirou a to je bohyně osudu. Takže Pluto je hodně vnímáno s nezbytností, s osudem, s tím, že jsme v situacích, kde máme pramalou volbu. Pluto je extrémně intenzivní a autentická planeta, planeta transformace, ale také extrémů a krizí, různých tabu záležitostí, planeta hlubin, rituálu, také pudu, instinktů a určité takové syrovosti, vášně, posedlosti. V tom vodnáři to jsou takové hodně fixní ideje. Je to planeta mocenské manipulace, neodbytnosti a nátlaku. Takže to jenom pro připomenutí, co je to za energii ta plutonská a co je to znamení vodnáře. Vodnář je znamení fixní a znamení vzdušné. Tradičně mu vládne Saturn a novodobě Uran. Tudíž z toho vyplývá, že znamení vodnáře je znamení informací, vědění, idealismu a futurismu. Znamení komunit, nezávislosti, rebelií a velmi revolučních energií. Je tam i určitá originalita, nekonvenčnost, humanismus, vynalézavost. Je to znamení, kde opravdu existují velmi silné mentální schopnosti, schopnosti výjimečných výkonů, revoluční, reformní sklony, odpor proti stávajícímu řádu.
ale také experimenty, moderní technologie. A do znamení vodnáře počítáme i různá emancipační hnutí, lidská práva a zájmové skupiny. Takže, jak už jsem řekla na začátku, tak ingres Pluta do znamení vodnáře, to je jako vstup Pluta do znamení vodnáře, se odehraje přímo toho 23. března. A jenom časově si to vymezíme. Od toho 1. května toho roku 23 bude Pluto opět retrográdní. 11. června se Pluto vrátí zpět do znamení Kozoroha. A 11. října toho roku 23, jsme pořád v roce 23, se Pluto na 27. stupni Kozoroha stane opět direktní a postupuje tím Kozorohem směrem k Vodnáři opět. Do Vodnáře vstoupí 21. ledna 2024, zůstane tam do 1. září 2024, pak se vrátí na chviličku zpátky do Kozoroha a od toho 20. listopadu 2024 a dále zůstává už definitivně ve Vodnáři. Takže zkráceně řečeno, až od toho 20. listopadu 2024 bude vlastně Pluto už neustále ve znamení Vodnáře. Teď se pořád ještě do té doby bude vracet do Kozoroha, takže tady máme velmi silné energie, protože ty poslední a první stupně každého znamení jsou velmi, velmi energeticky silné. Podíváme se trošičku do historie, co se dělo ve světě, když Pluto bylo naposledy ve znamení Vodnáře. Bylo to v letech 1778 až 1798, to znamená nějakých 20 let. A dělo se spousta věcí, tak jako v každém roce. Ovšem vybrala jsem ty typické a takové jednoznačné, které mohou s tím transitem souviset. V roce 1760 až 1830 začíná počátek té průmyslové industriální revoluce, kdy vlastně stroje začínají pomalu nahrazovat, to se neděje ze dne na den, ale postupně, ale bylo to v té době, postupně nahrazují tu lidskou sílu, což pochopitelně přináší kvalitu do lidských životů. Další událost, rok 1775 až 1783, významná událost americká revoluce. Ona svým způsobem končí až v tom roce 1791, kdy ještě vlastně bylo dodáno 10 doplňujících článků ústavy pro zajištění ještě větší svobody, takže tam bych to datovala vlastně 1775 až 1791 možná. A v roce 1789 až 99 další významná revoluce francouzská. Svět vře, Pluto ve Vodnáři. 1789 až 1790 Brabantská revoluce. Jo, to bylo povstání, které se rozšířilo do celé Belgie. Tím tady nechci oslňovat historickými znalostmi, nebo abyste to nějak vnímali spíše jako... Co to znamená? Vidíte tady hodně revoluční energie. Další 1791, 1804, revoluce na Haiti, založení republiky Haiti. A takhle to bylo napříč celým světem. Ty drobné revoluce zde samozřejmě neuvádím, jenom ty větší, naléhavější. Rok 1792, polsko-ruská revoluce. Zajímavé 1783, anexe Krymu Ruskem. A pozor, 1792, začátek New Yorkské burzy. K tomu se dostaneme postupně, až budu mluvit o tom, co Pluto ve Vodnáři bude znamenat, tak toto je také velmi významné. Začátek New Yorkské burzy, téma peněz. 1781, Immanuel Kant vydává kritiku čistého rozumu.
Kanta bych velmi spojila s tím Plutem ve Vodnáři, protože to je obrovský osvícenecký myslitel a vyloženě v té době vydává své stěžejní dílo. Je to hodně znamení rozumu, intelektu, přemýšlení, pokrokové přemýšlení. To je znamení Vodnáře. Já jsem vám v tom předešlém videu Pluto na posledních stupních znamení Kozoroha, což je téma opravdu téměř do toho konce listopadu 2024, protože tam se bude opravdu to Pluto míhat z Vodnáře do Kozoroha a zpět. Říkala, že vlastně každé tu znamení je rozděleno do pěti nestejně velkých sektorů a každý ten sektor ovládá nějaká planeta, kromě Slunce a Měsíce, planeta tradiční, to znamená do Saturna. A vlastně těch prvních pár stupňů ve Vodnáři ovládá planeta Merkur a ta je spojená právě s financemi a s obchodem. Je to ta technika hranic, v tomto případě, který já uvádím a používám, ta technika egyptských hranic. Takže co znamená Pluto ve Vodnáři? Zvlášť ty první roky se to bude hodně týkat toho obchodu, burzy, ekonomické recese. Zrovna tak, jako to bylo ve znamení Kozoroha, když tam Pluto vstoupilo a ten první sektor ovládá také Merkur a tam nastala ta velká finanční celosvětová krize v tom roce 2008. Když si pustíte mé předchozí video, je to tam více rozvedeno. Takže Pluto ve Vodnáři, přeměnit ideologie ve společnosti, protože Pluto je planeta transformace, změn, určitých metamorfóz, opravdu důkladných změn napříč celou společností. Vodnář jsou lidi, masy, davy, společnost, skupiny. Je potřeba si uvědomit, že se nemůžeme chovat stejně a očekávat jiné výsledky. To bude hodně tématem. Budeme muset dospívat k tomu, že musíme nějakým způsobem měnit svůj postoj k celé společnosti, k našim společenským ideologiím. Pluto je rozhodně planeta velmi mocná, jak už jste se přesvědčili. To znamená, že Pluto do Vodnáře je útlak mocných a kdo jsou mocní? To jsou vlády, různé korporace, banky a vlastně skupiny lidí, které mají obrovský finanční kapitál. Pluto samozřejmě souvisí i s penězi, je to velmi hmotná a finanční planeta na své takové té jedné úrovni. Takže útlak mocných nebo vlád vůči společnosti. Vlastně Pluto, kdykoliv prochází nějakým znamením, tak vlastně zesiluje a činí naléhavé to znamení. To znamená v tomto případě znamení Vodnáře. Stávky lidí proti utlačujícím a omezujícím režimům. To Pluto je něco, co působí jako útlak, naléhavost. A vlastně to znamení Vodnáře je velmi, velmi svobodomyslné, liberální, to potřebuje dýchat, pohybovat se. Je to vzdušné znamení, mít prostor. Je to znamení prostoru, ano. A pokud do znamení Vodnáře dáte Pluto, tak to se lidem líbit opravdu nebude. Takže začátek vlastně průchodu toho Pluta ve znamení Vodnáře vnímám tak, že vlastně se tam bude zvyšovat tlak ve společnosti. Tlak mocných. Omezující režimy. Další téma. Otázky životního prostředí a lidských práv budou přicházet hodně do povědomí. Vodnář miluje férovost, spravedlnost a rád bojuje za rovnost všech skupin, takže různé zájmové, etnické a různé
skupiny jakýchkoliv lidí, prostě úzké malé skupiny lidí, všichni budou chtít tu rovnost nebo budou bojovat za spravedlnost pro ně, pro všechny. Kontrolující a utiskující složky jsou pro toto období neudržitelné. Když dáte Pluto do vodnáře, tak tam začne obrovský tlak a nesvoboda. Ale v tom znamení vodnáře to nikdy nemůže vydržet, protože znamení vodnáře si toto nechce nechat líbit. Takže je to neudržitelné. A proto to musíte vnímat ze všech těch pohledů. To není svoboda lidem, Pluto ve vodnáři. Nejdřív tam navstává obrovská nesvoboda a útlak, aby potom vlastně tam mohlo být to vzbouření se, ta revoluce, ta nějaká revolta, rebelie. Tak, jak to bylo v té historii. Těm revolucím vždycky předchází obrovský útlak a téma neudržitelnosti toho útlaku. Takže já to vidím tak, že opravdu teď bude spíš ta forma toho nátlaku, útlaku, omezení svobod a ti lidé se budou postupně bouřit, budou vznikat různé demonstrace, akce napříč celým světem. Vlastně i teď už vidíte, že vlastně v celém světě se stávkuje. Lidé se bouří proti různým věcem, obzvláště ekonomickým, proti těm mocným, proti vládám, proti tomu, jak to vedou, proti korupci. Vlastně je to podobné všude. To znamení vodnáře, protože novodobě mu byl přidělen Uran tomu znamení jako novodobý vládce, tak tam opravdu mohou vznikat velmi rychlé, náhlé a dramatické reakce proti těm restriktivním akcím. Zase bude to v průběhu celých těch 20 let. Jak tam vlastně na těch prvních stupních začíná to období toho Merkura, tak všimněte si, že vlastně v podstatě v těchto dnech velmi nedávno zkrachovala ta jedna z největších amerických bank a byl to vůbec největší krach od toho roku 2008 a byla to ta Silicon Valley Bank. O vklady přišly hlavně technologické společnosti a ty startupy, nicméně vidíte, že to je začátek nějaké větší bankovní nestability a obchodní. Ekonomická recese je to téma, které nás rozhodně čeká celosvětově. Samozřejmě v některých státech to bude horší, v některých to bude více snesitelné, zase záleží na jednotlivých státech. Ale obecně nečekám úplně dobré vyhlídky v té ekonomické situaci. Recese, tlak, krachy bank, zdražování, neustále téma inflací. Jinak další téma Pluto ve vodnáři je obrovské téma technologie, technologie a technologie. Jejich síla bude růst, technologie ovládají společnost, kontrola a řízení pomocí technologií a pokračující digitalizace, elektronizace a všechny věci s tím spojené. Samozřejmě znamení vodnáře je velmi spojeno s prostorem, s vesmírem, s energetikou, takže průzkum vesmíru, počátky vesmírné turistiky, to všechno bude zakládáno právě v těchto 20 následných letech. Rozhodně velká a důkladná transformace společnosti, planeta transformace, kde prochází, tam vemte jet na to, že transformuje velice důkladně a nemáme moc šanci se proti tomu bránit. Je to nutnost, která je potřebná k vývoji, k evoluci. Znamení vodnáře říká se, že nemá srdce, protože je velmi vzdušné a velmi technické, intelektové, rozumové. Je hyperintelektuální, takové robotické a uplatňuje prostě vědecké přístupy a už méně ty emoční. Takže to znamení je velmi odtrženo od emocí, od prožívání.
Zásadní objevy se budou dít v oblasti získávání elektřiny, protože vodnář je právě spojený s tou energetikou. No a myslím si, že v průběhu těch let se pomalu budeme zbavovat závislosti na fosilních palivech a uhlí. Bude tam určitý tlak na ukončení podle mě některých těch metod výroby energie a budeme hledat nějaké čisté zdroje. Prostě jakékoliv převratné principy v energiích. Bude tam určitě téma jaderné fúze, protože už dnes se o tom velmi zásadně mluví v těch oborech energetiky nebo v těch vědeckých kruzích, v těch výzkumech prvních. Je to vlastně, ta jaderná fúze je nějaký neomezený zdroj levné a čisté energie a je to sloučení jader atomů, kdy vlastně k uvolnění většího množství energie dochází, takže vlastně uvolňuje se více energie, než kolik bylo do toho pokusu jakoby dáno. Je to spíš takový trend a myslím si, že toto se bude hodně rozvíjet. Jo, výzkum v této oblasti. Jako záchrana lidstva před energetickou krizí nebo zvyšováním cen energie nebo nedostatek energie elektrické. Myslím, že toto bude cesta. Nějaká ta čistá energie a velmi levná. Takže to je určitě velké plus. Očekávám toto, že bude velmi, velmi jako aktuální. A další témata jsou nástup necentralizované energie, protože to znamení Kozoroha, kde Pluto pobývalo, to je hodně takové centralizované, hierarchické, ale to znamení vodnáře takové vůbec není. To je tak jakoby rozprostřené mezi všechny. Všechny ty zdroje jsou rozprostřeny mezi všechny. Nikde to není moc centralizované, takže ta centralizace bude postupně ustupovat a budou se tvořit takové skupiny nebo určitá území, nějaká autonomní území. Nebude to tak moc centralizováno. Mnohé převratné vědecké objevy obecně a také tato energie má silně psychologický potenciál, protože když dáte tak hlubokou planetu Pluto do znamení vodnáře, tak rozhodně tam může docházet ke zkoumání fungování mysli a vědomí, mozku, to, jak fungujeme, jo, jako naše mysl, jak s ní pracovat, co se děje vlastně. A výzkumy v této oblasti mohou hodně, hodně pokročit. To Pluto ve vzduchu má opravdu silně psychologický potenciál. Protože Pluto bude v té době přecházet přes ascendent Číny, tak jak jsem se na to já dívala, tak se domnívám, že Čína bude velmi expandovat a bude stoupat její vliv. Ono vlastně tvoří konjunkci postupně s ascendentem a s lunou Číny. Čína bude určitě expandovat, její vliv bude velmi silný a mocný v úrovni světové a myslím, že to může provádět určitým nátlakem, jo? Tlakem, mocenským postavením a nemusí to být úplně jakoby takové svobodné. Může to být jakoby, opravdu jakoby mocné tlaky. Ale přesto její expanze, nárůst vlivu. Jsou to zásadní roky ve významnosti pro Čínu a myslím, že Čína udělá hodně velký posun v té umělé inteligenci celosvětově, že tam budou jako různý ty kyberměsta a tak dále. Vlastně ta robotizace, která souvisí s Plutem ve vodnáři velmi úzce, když bylo Pluto ve vodnáři naposledy, tak vlastně stroje, industrializace přebírali, jo, jakoby
tu moc, protože se hodně, hodně industrializovalo a teď naopak to se posune zase dál, bude více robotů, robotizace. To znamená, že i zde bude lidstvo ztrácet práci v tom průmyslu díky robotizaci postupně, pomalu. Ale z dlouhodobé perspektivy to může být zase nějaký posun nebo zlepšení života lidí. Revoluce napříč světem. Revoluce, rebelie, stávkování proti útlaku, proti zdražování, proti moci. Další zvětšování polarizace společnosti. Rozhodně téma Pluto ve vodnáři, protože Pluto je velmi extrémní planeta, velmi polarizující planeta, má ráda černobílé vidění světa, neexistuje nic mezi tím, láska nebo nenávist, velká polarizace. Větší kontrola lidí a majetku díky Plutové vodnáři. Jak můžeme kontrolovat lidi hlavně přes majetek, protože pokud lidé nebudou mít peníze a nebudou mít majetek, tak nemůžou nic v té naší společnosti. Tak je to zařízeno a tudíž tam opravdu hrozí velká kontrola lidí přes tyhle ty věci. Ale samozřejmě to dospěje do různých revolucí a stávek. Předpokládám postupné hroucení se Evropské unie a její rozpad v průběhu průchodu Pluta znamení vodnáře, tak jak jsem se dívala, nebudu popisovat, proč si to tak myslím, protože to jsou astrologické pojmy. A rozhodně digitální peníze centrálních bank, téma kryptoaktiva, elektronické peníze, to, jak jsme se o tom bavili na začátku. Tento trend je podle mě nevyhnutelný, má své kladné stránky, ale také svá rizika ve formě ovládání lidí těmito technologiemi. Další nápady a postřehy moje vám určitě budu v průběhu mých videí předávat a toto jsou takové základní věci, které vidím ve spojení Pluta ve vodnáři. Takže vám děkuji za pozornost a přeji vám krásné pomalu jarní dny.